Tak dneska zatím trochu velký mrzení, je mi zima, nemůžu se zahřát. To znamená, že jsem strašně pomalej, tak se tu uklidňuju. Uklidňuju se tu žraním borůvek. Jeden update pro moji opatrující sestřičku. Ostatní nemusíte poslouchat. Ano, jim je, aniž bych si je umyl. Ano, vím, že na ně může močit. Můžou močit zvířata, možná i lidi. A ne, zatím mi nic není. Tak, dobrá nálada mě úplně zatím neopouští. Nebo dobrá nálada. Spíš dobrý mentální stav. Jinak jsem mrzutej, no. Tlačím kolo, tlačím ho pomalu. No, jak jsem mluvil o tom ve včerejším videu, o tom řetězu. Tak to nebude řetěz, ale bude to zase přehazovačka. Asi. Ta mě vyřadila ze hry v roce 2018. A mám pořád ještě jako víc jak 60% před sebou, jo, trasy. Nebo 60%. Takže uvidím. Bláhově si myslet, že někde projedu vyloženě po trase kolem cykloservisu, je asi blbost. Tak to zkusím teď přes víkend a uvidím, jestli se s tím dá něco dělat. Zatím jedu. No a takhle my si tu žijeme, na tom jezdíme, to si užíváme. Tak tady jsem se zdržel relativně dlouho, protože já mám rád tyhle ty. Podívejte se, jak je tu krásně. Já to otočím, jo? Já vám to... Já jsem na chviličku odbočil z trasy, protože jsem se stavil ve Vyšším Brodě v klášteře. Já tam totiž nikdy nebyl, jo. Tak jsem si dal kafe a něco sladkého a mošt, který dělají přímo mniši. Nebo to tam aspoň píčou. V klášterní kavárně. Do CP1, do checkpointu, je 10:45, vyjel jsem ve 7:45, no, takže žádná sláva. Ale po cestě spoustu, já jsem vlastně tady v té části pořádně nikdy nebyl. Takže je tady krásná opatovská vodní stezka, super, kolem který jsem jel. A tenhle ten klášter určitě se sem chci podívat. Bez toho nádobíčka, který sebou táhnu. Ideálně asi autem. Tak, drazí kamarádi, já to mám zhruba kilometr do prvního záchytného bodu, checkpointu 1, cíle první etapy. Tak já se vám to pokusím natočit, jo? Jak tam budu přijíždět. Doufám, že mě budou vítat. Tomu mám taky ještě takovou jednu poznámku, téma bych chtěl otevřít, že dneska nad ránem se potkali první závodníci ze severu a jihu, se protli. A takový téma, o kterém se moc nemluví, tak ho otevřu. A to, že ty oficiální fotografové mílí, jezdí prostě jenom s těma závodníma hrtama. Jo. A pak tu jsou takovýhle pracenti jako my, co odvádějí tu černou práci, hlavně tady na jihu, kdy já si povídám, vysvětluju, co jsou míle,
vysvětluju pravidla, vysvětluju, proč to pořád jedu, i když vím, že nemám šanci na to, to někdy vyhrát. Prostě odvádíš tady tu černou práci a nemám žádnou hezkou fotku. Jo, tak to pro pořadatele. Do příště něco vymyslet. Tak mám za sebou CP jedničku. Teď jsem skončil v Českém Krumlově, kde jsem si dal krutý řízek, zase jídlo. A projel jsem historický centrum, je to tu hrozný, spousta lidí všude možno, tak já pokračuju dál. Ale tak ty výhledy, to je hezký. Tak dneska už jsem trochu jako papiňák. Nenadávám, jo, ale takových tisíc maličkostí, co umořilo vola, prostě. Furt mi je zima a teď mám vlhký to oblečení, protože to neuschlo. Chvíli mi je vedro, tak se sleču. Hned mi je zima, tak se zase obleču, to mi je vedro. No, teď stoupám z Českého Krumlova na Kleť. A ještě mi chybí asi 2 kilometry. No, pak ještě někam zkusím popojet. Je kolik? Za 5 minut 5:45 a já mám na to 56 kilometrů. No, takže dneska třeba zkusit udělat 70. Aby mi zbývalo do dalšího checkpointu, aby mi zbývalo 300. Tak držte palce, jedu. Tak dneska to byl bad day. já už to tam říkám dneska v předešlých vstupech, že prostě jakmile promoknu a nevyschnu, tak je to se mnou špatný, takže zase jeden takový, každý rok jsem si ten den zažil na mílích, takže letos zase, ale ve finále se povedlo 79,5 km jsem najel a nějakých 292,3 zbývá do cíle druhé etapy. Takže jako ani nejsem naštvaný, jo. Potkávali jsme se vlastně s dvěma ještě závodníkama, s holčinou a s klukem. S tím klukem jsme včera spali v té přední výtoni, ale ve finále oni jeli ještě dál, že je světlo. Já jsem je vlastně i trochu nechal, protože byť na ně nemůžu říct jedinýho křivýho slova, tak já radši jezdím sám. Teď jsem chtěl říct, že mě to sere, když to, ale nemluvím zprostě, že jo. Takže radši jezdím sám, tak jsem je nechal jet. Já jsem se nakonec zakempil v kempu Boršov za teda upřímně úplný nesmysl na to, co tu nabízejí, ale tak jsem na dovolený, že jo, tak se nebudu rozčilovat. A třeba jakože při takovýmhle dnu, jako je dnešek, tak tam třeba pak jsou znát ty zdravotní limity, jo, protože je to znát na motorice a já jsem dneska, a dělám chyby pak, spadl jsem z kola blbě, jako úplně, když jsem se rozjížděl, jo, ne, nějak to. S autem s Fabí jsme se potkali, ale oba jsme byli pohotoví a to bylo nezaviněný, to jako ani jeden za to nemohl, nebo možná víc jsem za to mohl já, než to auto. Tak já skončil ve Křoví, Fábie na boku, ne na boku, jako na boku silnice, to byla taková lesní cesta, nikomu se nic nestalo, ani autu, ani kolu, nikomu. No, ve sjezdech jsem dělal chyby, jo, přijel jsem kameny, který bych normálně jako si jich všiml a tak.
tak jsem si říkal, že dneska těch znamení už je tolik, že radši už zůstanu a mám teda těch 80. 80 na je to. To asi tak všechno, no. Byl jsem takový papiňák, ale nevybuch, uklidnil se a zítra budu pokračovat dál. Ještě jsem si vzpomněl, že vám musím vyprávět příběh o tom, jak jsem dneska ve Vyšším Brodě potkal Felixe Holcmana. Fakt převtělování asi funguje. Já mám nějaký problém s přehazovačkou a když jsem sjížděl ve Vyšším Brodu, tak jsem se ptal, když jsem jel kolem, tak jsem tam někoho odchyt a říkám, dobrý den, nevíte tady o nějakém cykloservisu? A on mi říká, cykloservis, jo? To nevím, tady seš ve vodním centru, tady všichni jezdí na lodích. Já vím, já tady bych potřeboval cykloservis. A proč cykloservis? Protože mám něco s kolem. No a proč tady nejseš na lodi? No, protože tady jenom projíždím. No ale proč na kole? Děkuju, to byste asi nepochopil. Děkuju. No ne, kdybys potřeboval loď, tak to ti pomůžu. Ne, nepotřebuji loď, děkuju, potřeboval bych cykloservis. Ale nevíte, tak nevadí, naschledanou. No ale klidně, když přejdeš příště, tak si můžeš půjčit loď. Jo, když přejdu příště, tak si půjčím loď. Děkuju. No, takže proto jsem dneska... A pak mě ještě napadla druhá věc, že ten absolutní zen, jo, jestli to není, že už člověk lítá, protože já jsem dneska jako několikrát letěl, tak možná se postupně jako přesouvám do absolutního zenu. Tohle je náš boj.